A doufám, že je to tentokrát krev skutečného jednorožce. Promiňte. Počkat. Vy nejste ten chlápek z pošty. Ne, já vám nesu scénář. Dělejte, jako kdybych nic neřekl. Co ten scénář? No, říkal jsem si, že by to mohlo být drsné předválečné drama o jednom obchodníkovi, který nejdřív na válce vydělává, ale potom se obětuje a zachrání tisíce civilistů. Takový námět zní zajímavě a nepovědomně. Kdo by měl podle vás toho obchodníka hrát? Říkal jsem si Dwayne Johnson. Dwayne Skála Johnson. Skála? A jakýže poklad to bude vlastně hledat? Poklad? Ne, pozor, je to obchodník a má svoji továrnu v Polsku. A co takhle Brazílie nebo Argentína? Pane, tohle je předválečné drama z 30. let. Musí se to odehrávat ve střední Evropě. Ale v Evropě není džungle. Kde tam má Skála najít to astécké zlato? Astécké zlato? Pane, já myslím, že úplně nechápete, o čem ten film má být. Poslouchejte, pokud chcete Dwayna Skálu obsadit, tak musíte dodržet určitá pravidla. Musí hrát namakanýho dobrodruha. Když ho film představí, tak musí všichni kolem obdivovat jeho svaly. Může dělat takový ty nelegální věci, které ale ve filmu vypadají naprosto v pohodě, pokud je dělá nějaký sympatický chlap. Takže například krádež nebo fyzické napadení. V tom filmu musí být někdo dvojitý agent a hlavně tam musí být džungle. Ale pane, tohle vůbec nejde dohromady s tím námětem, který jsem napsal. Nemůže prostě hrát tu roli, kterou jsem pro něj připravil. Dwayne má rád svoji džungli. A nenudí ho hrát pořád tu samou roli furt dokola. Dwayne má rád svoji džungli. Ale pane! Dwayne má rád svoji džungli. Chápu to tedy dobře, že jediná role, kterou Dwayne Skála Johnson může hrát, je Dwayne Skála Johnson. Teď se na to kápnu. Dobře, jsou ještě nějaká další pravidla, abych mohl obsadit Dwayna Johnsona? No, potřebujete nějakou druhou hvězdu, která bude hrát po jeho boku. Navrhuji vám Ryana Reynoldse. A koho má Ryan Reynolds hrát? No přeci Ryana Reynoldse. No to už si děláš prdel. Přeji pěkný den se Sewer Studios, já jsem Aldirus a nedávno jsem si pustil film Red Notice, který měl být to největší, co letos Netflix nabídl. Ten mi potom doporučil i film Central Intelligence, takže jsem měl takový víkend s Dwaynem Rockem Johnsonem. Vzhledem k tomu, že jsem předtím viděl ještě několik dalších filmů s Rockem, mimochodem každý z těch obrázků je z jiného filmu, každopádně jsem si všiml očividného. Je tady, řekněme, jistý společný jmenovatel všech filmů s Dwaynem Johnsonem. A tím je postava Dwayna Johnsona. Teď nemyslím herce, ale doslova tenhle týpek hraje jen a pouze sám sebe. Je to pořád hraní? Už jsem si zvykl, že někteří herci jsou zavření v nějakém stereotypu rolí, ale tohle je nejlépe placený herec Hollywoodu. A musím říct, že mě to mrzí, protože bych strašně moc rád viděl Johnsona v jiné roli, než svalnatého dobrodruha. Na rozdíl třeba od, já nevím, Stevena Seagala, který drží rekord o nejdéle běžící filmový příběh o jedné postavě, trvá už 30 filmů, tedy celou jeho kariéru. Každopádně vedle něj mi přijde, že Dwayne Johnson by mohl hrát i něco jiného. Má na to podle mě potenciál a strašně moc by mě to zajímalo. Tohle je nekanonická vrstva filmu, kterou bychom nejspíš měli kompletně ignorovat, ale podvědomě nás to nutí. Protože herci hrají více než jen jednu roli, tak když vidíme povědomou tvář, tak si vybavíme další postavy, které ten herec stvárnil. Tohle je mnohdy využíváno, protože pokud je nějaký herec už zaběhlý pro nějaké charaktery, tak se tím může trošku ušetřit na představování postavy, protože ten herec to svou kariérou udělal za ně. Pochopitelně pak spousta herců cítí, že jsou uvězněni v nějaké roli a snaží se z toho vymanit. Pro mě a věřím spoustu dalších lidí je to pak velmi zajímavé sledovat nějakého herce hrát něco úplně jiného, než je jeho komfortní zóna. Jima Carreyho lidé zpravidla znají z bláznivých komedií, proto úplně miluju jeho hraní v dramatickém thrilleru 23. Teda, ten film má takovej jeden plot hole, který ten divácký komfort trochu narušuje, ale herecký výkon Jima Carreyho snad nespochybňuje nikdo. Vedle toho třeba Buttercup Cumbersnatch známý... Ty zase řekl špatně. Co? To jméno. Jaký? Bernardín Kolotoč? Ty to děláš naschvál? Buckleberry Cashew Chips. Vy víte, koho mám na mysli. Je známý z rolí, kde hraje výstředního génia, proto je super osvěžující ho vidět hrát jiné charaktery, například ve filmu 1917 nebo když daboval Smaka. Dwayne Johnson sice taky daboval, ale zase sám sebe. Ovšem tohle video nedělám proto, že by se mi snad ty zmíněné filmy s rokem nelíbily. Jasně, není to kinematografický zlato, patrně náklady na ten film úplně neodráží jeho kvality, ale je to franšíza. Teda, ne ty filmy, ale Dwayne Johnson je franšíza. A to je to, co spousta lidí dnes vyhledává úplně všude. Je to záruka toho, že víte, co můžete očekávat. Víte, že jdete na film, který má nějaký druh humoru, nějaké schéma zápletky a vývoje, a pokud to máte rádi, tak na to jdete, a pokud ne, tak víte, že nemusíte, protože vám nic neunikne. Za sebe musím říct, že se řadím do té skupiny, které to zrovna v tomhle případě vyhovuje. Občas mám prostě náladu na lehce předvídatelnou, zábavnou, oddechovou, dobrodružnou akční komedii v džungli a nechci přestírat, že ne jen kvůli tomu, že točím videa na YouTube kanál, kde pořád něco kritizujeme. Cítím se uvězněný v roli filmového kritika, který musí na všem něco najít, aby ho ostatní sledovali, poslouchali jeho slova a on tak nasedil své hladové ego. Připadám si jako vězeň... Pardon, tohle bych neměl říkat vám, ve studiu na to máme speciální místnost. Když se podíváme třeba na Star Wars ságu, na Odysseu, což je vtipný, protože tahle ta série... Kvůli tobě, ty za všechno můžeš, tak kvůli tobě už nemůžu ani v klidu sledovat film, celá tvoje existence mě zavřela do osobnosti, kterou nejsem, připadám si... Kámo, teď to tu mám rezervovaný já. Jo, pardon. Kvůli tobě, ty za všechno můžeš, to kvůli tobě už nemůžu ani v klidu... Co si o filmech s rokem myslíte vy? Napište mi to do komentářů. Budu moc rád za like a odběr na kanál Sewer Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze Patreon nebo členství na kanále. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku. Zatím se mějte a čau. Dělejte, jako kdybych nic neřekl. Co ten scénář? Takový náměr zní zajímavě a nepovědomě. Kdo by měl podle vás toho obchodníka hrát? Dwayne Scala Johnson. No, říkal jsem si, že by to mohlo být drsný drama. No, říkal jsem si, že by to mohlo být...